Dneska se podíváme, jak probíhá výběr koupelnového vybavení v projektu bytového domu v Rosicích. Pojedeme se podívat přímo k dodavateli, do Pročeramu, tady na Hřešpickou u nás v Brně. A zároveň tam uvidíme vzorovou koupelnu a nějaké luxusnější kousky toho vybavení, což může být zajímavé. Tak pojďte s náma. Tak už jsme tady před prodejnou, máte domluvenou schůzku s paní nebo slečnou a jakmile vejdete dovnitř, slečna se vás ujme, vezme si k tomu nějaké půdorysy, které má připravené k tomu vašemu konkrétnímu bytu a projde se s vámi především teda k té připravené koji s těmi standardy, vysvětlí vám, co v tom standardu je, co v tom standardu není. A následně potom dostanete čas, abyste si to sami prošli. Jakmile se rozhodnete, že některý z těch bytů chcete koupit, podepíšeme rezervační smlouvu a vy složíte rezervační zálohu, tak následně předáváme kontakt právě slečnám a dámám v Pročeramu, které si vyžádají zase od stavební firmy veškeré podklady, veškerou tu stavební dokumentaci, rozvody a tak dále, aby s tím hned mohli pracovat a dostávají kontakt na vás. Vám zavolají, domluváte si schůzku a potom spolu už na místě všechno řešíte, co konkrétně budete řešit a co vám řeknou, se hnedka dozvíte. Mám tady půdorys vašeho bytu. Budeme dneska řešit vybavení koupelny a dlažby. Co se týká dlažby ve standardu, tak ta je tady v místnosti 01 a potom v koupelně. S tím, že vlastně ve standardu dlažby jsou ve formátu 33 na 33 cm a je možnost vybrat si z 6 barev, které tady máme vystavené. V koupelně je obklad navržen ve formátu 20 na 40, také je možno vybrat si z 6 barev. Výška toho obkladu ve standardu je do 2 metrů. Potom máme tady v koupelně k vidění umyvadlo s baterií. Ve standardu je pouze čistě umyvadlo bez skřínky, bez zrcadlové skřínky, takhle je to jenom dotvořeno, jak by to klient vlastně mohl mít ve standardu. Potom máme tady záchod s tlačítkem, prkenko má ale klasické sklápění a není tam funkce soft close. Otopný žebřík v bílé barvě, rozměr 150 na 50 cm. A veškeré produkty použité ve standardu pro tento projekt jsou vyrobené buď na západ od České republiky nebo v České republice. Neexistuje, aby jsme dodávali nějaké čínské produkty, které jdou koupit v nějakých hobby marketech. Takže potomitkové systémy Alkaplast, český výrobce a topení švýcarský výrobce Zentre, Jirka a všechno ostatní Česká republika. Obklady a dlažby Rakovník. Takže a tady vám ukážu sprchový kout s vaničkou ve standardu. Vanička z litého mramoru od našeho českého dodavatele Rigo. Má protiskluznou takovou jemnou vroubkovanou úpravu a rozměr je 90 na 90. Zástěna čtvercová s rohovým vlastně vstupem a dveře posuvné. Dlažba ve standardu je v celé místnosti 01, tedy vstupní předsínka a tady do toho LK v kuchyni. A potom dlažba plynule navazuje do koupelny. Je možnost mít ji v jedné barvě nebo klidně ve dvou, záleží potom na klientech. To, co jste tady dneska viděli, ty standardy, je to nějaký standard, který je nastavený na ten bytový projekt v Rosicích. Samozřejmě je možnost i nějakých nadstandardního vybavení. Za to se samozřejmě potom připlácí ten rozdíl mezi tím standardním a tím, co byste si vybrali navíc nebo třeba dražšího. Vy potom dostanete samozřejmě od Pročeramu kalkulaci toho na standardu, nakolik to vychází, abyste to mohli porovnat s tím standardem a kolik byste dopláceli. A dostanete taky jednu vizualizaci zdarma, případně nějakou drobnou úpravu ještě k tomu. Nic, nezaplatili účet za vodu? Nebo super podsvícená vana?
tady v Patře v Pročeramu tak jsou takové už luxusnější věci, velkoformátová dlažba nebo obklady, řekl bych spíš už obrovskoformátové, protože tady už je to v metrech. Tady za mnou jsou úplně obrovské obklady, používá se to na obložení vnějšku domu, vlastně na fasádu. Tak to je jiná skluzavka toto. Projekt v Rosicích je to největší, na čem teď aktuálně pracuji, společně s dvěma dalšími kolegy. Je tam 83 bytů, což už je slušná porce. Doufám, že se vám tohleto video z výběru koupel nového vybavení líbilo. A pokud ano, tak budu rád, když někam tam zase dolů dáte odebírat, když dáte like, budete to sdílet, jakkoliv šířit a můžete se těšit na další videa. Mějte se pěkně.